Ahoj milí přátelé, vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu bych vám chtěl říct několik způsobů, jak udělat efektivní schůzky, ať už jsou offline nebo online. Pro úvod bych vás poprosil tady klikněte na like a taky na odběr, protože pokud kliknete na like, tak podpoříte můj kanál. A když kliknete na odběr a na zvoneček, tak nejenom podpoříte můj kanál, ale YouTube vám bude posílat informace o mých nově zveřejněných videích. Já jsem Josef Jebavý, sportovec a filozof a hlavně IT konzultant, nezávislý na volné noze, takže pokud jde o schůzky, tak je často dělám s různýma lidma a musím často jim vysvětlit, jak ty schůzky právě dělat efektivně, protože ať už děláte schůzky osobně nebo online, což děláte online už je takový první krok k tomu, jak zefektivní to nakládání s tím vaším časem, tak je potřeba tomu dát nějakou strukturu, nějaký systém. V první řadě teda, jak už jsem zmínil, tak je potřeba si uvědomit, jestli vůbec taková schůzka je potřeba dělat, protože spoustu věcí jde dělat asynchronně, takže si to vyřídíte po e-mailu, pošlete si nějaký text, nebo si pošlete nějaký obrázky, můžete k tomu použít i různý četovací nástroje, nebo je dobrý to napsat do nějakého úkolovníku, například pokud ty úkoly vedete v GitLabu, tak tam si ty věci můžete zapisovat, ještě koukněte i na můj blog blog.josefjebavý.cz, tam o GitLabu píšu. No a nebo si můžete třeba posílat i hlasové zprávy, dneska ty messengery to potřebují, takže pomocí hlasových zpráv se můžete vyjádřit velice rychle a dlouze, aniž byste se obtěžovali nějakým psaním. Když pak je otázka, jestli ten někdo na té druhé straně je schopný si to vyslechnout, ale pokud ty lidi pracují remote, tak mají doma nějakou kancelář a tam není problém si cokoliv poslechnout. Jinak samozřejmě by potřebovali sluchátka. No. Pravděpodobně jste se teda rozhodli, že už ta schůzka je potřeba a teďka třeba se rozhodnout, jestli má být online nebo offline. Offline myslím teda osobní setkání. V podstatě osobní setkání to není potřeba vůbec nikdy. Jedině tak, že byste šli třeba k fyzioterapeutovi nebo na masáž, tam samozřejmě musíte dopravit to svý tělo, ten klient, zákazník tam musí dopravit tu svoji tělesnou schránku, aby se na ní mohl někdo kouknout a někdo s ní dělat, ale pokud vy víte například zlobový aplikace jako já, nebo stejně jako já řešíte servery, tak to jsou věci, které stejně běžejí někde online, někde jinde, často ty servery ani nevidím, takže tam nemá smysl se v podstatě vůbec scházet ty osobní schůzky, já třeba pak vedu jako vlastně takové neformální setkání a radši někde v přírodě. No, pokud budete tu schůzku dělat to online, teda, tak je potřeba k tomu zvolit nějaký vhodný nástroj. Typicky je dobrý dělat to nějakou formou videokonference, protože tam můžete dělat plochu. V tomhle směru bych vám doporučil nástroj Jitsi. Opět o tom, jaký nástroj zvolit na videokol, jsem napsal na svým blogu článek. Ten článek se jmenuje něco jako videokonference, takže koukněte na můj blog, který je na adrese blog.josefjebavý.cz. No a když už takhle tu konferenci si naplánujete, předpokládám, že teda není nějaká rychlá ad hoc, kdy oba jste v tu chvíli vlastně na počítači a máte čas, tak je důležitý si domluvit téma a cíl té schůze, protože bez tématu té schůze vlastně pak můžete ten čas promarnit a jakmile máte téma, tak máte možnost se i na to připravit, takže pak můžete ten čas využít efektivně. Čili když si stanovíte, že tu schůzku chcete, tak se stanovíte datum a čas. Tím pádem si zabukujete termín, tady potřeba si uvědomit, proto právě když někdo chce dělat schůzky, tak je potřeba si domluvit, aby ty lidi si mohli zabukovat nějaký termín a mohli s tím počítat. Jinak ty lidi v podstatě řeší třeba něco jiného a pokud jejich práce není zvedat telefony, tak prostě řeší něco jiného, nemají čas si neustále s někým
telefonovat a povídat si. Pokud budete tu pozvánku posílat, tak samozřejmě to můžete posílat jako klasický e-mail nebo pošlete rovnou pozvánku do kalendáře, kterou když ta druhá strana potvrdí, tak se mu taky dá do kalendáře a pak ho to bude připomínkovat. Součástí té pozvánky pak může být a je to doporučený postup dát odkaz na tu telekonferenci, pokud to není nějaký permanentní link, tak třeba ten Google, když děláte Google kalendáři pozvánky, tak vám to tam vygeneruje nějaký unikátní odkaz, na kterým se to pak bude konat. Když už teda máte vlastně i to téma té schůzky, tak je dobrý poslat i nějaký podklady předem, aby se ta druhá strana s tím mohla seznámit, nebo se nějak připravit a zase ten čas se využil efektivnějc a zbytečně se tam nebloumalo a neřešilo se to, že někdo nemá nějaký informace, o kterých se má diskutovat. Během té schůzky je potřeba dělat nějaký zápis, protože nikdo si nepamatuje všechno. Já osobně k tomu přistupuju tak, že jako standard beru, že si nepamatuju nic a právě proto si to je třeba zapsat. A díky tomu, že si ty věci zapisuju, tak pak to pak vypadá, že všechno vím, všechno znám, všechno si pamatuju, ale to jen díky tomu zápisu. Ten zápis může dělat jedna osoba, nebo každý si může dělat svůj zápis a ten zápis se pak následně rozešle těm účastníkům a krásně si to můžou pročíst, vzpomenout si vlastně o čem se diskutovalo, o čem to tam není zapsané, o tom se prostě sebere, že se nediskutovalo, můžou se k tomu vyjádřit a pak to mají zase dobrý, že se na to můžou kouknout třeba po týdnu, aby věděli, o co šlo, protože schůzovat se tam může o plánech, které budou velice, velice někde v budoucnu a vy pak stejně po nějaké delší době, třeba půl roce, vůbec nevíte, o čem se diskutovalo, jaké jsou závěry a díky tomu zápisu to je jasný. Když se k tomu zápisu všichni vyjádřejí, tak se to pak dá nějak chválit. Když se k tomu nikdo nevyjádří, tak se předpokládá, že všechno bylo jasný a všichni s tím souhlasejí. No a teďka vlastně, kolik lidí by mělo být na takové konferenci? Je očekávaný, že asi tam bude víc než jeden člověk, čili takový minimum je dva. To je ideální stav, kdy každá ta strana tam řeší nějaký problém a dohromady ho probírají, prodiskutují a pak udělají nějaký závěr. Můžou tam být třeba i tři lidi, možná tam jsou nějaký tři strany, tři firmy. Třeba typicky majitel nějaký firmy nebo majitel spíš zodpovědný za nějaký projekt člověk. A pak tam jsou dvě strany, které dohromady musí dát to řešení. Třeba to může být nějaký marketing a programátor, nebo třeba účetní a programátor, a ty si tam prodiskutují potřeby, vymyslejí nějaké řešení, to si schválej a ten majitel toho projektu pak vlastně schválí to, že se to má dělat a bere v potaz, že to má nějakou třeba velkou náročnost a odkyve, že se do toho má jít, nebo třeba řekne, že OK, tak to toho prodiskutovali, ale já to vlastně nechci, mač třeba na to nemám peníze a tak dále. Může tam být třeba i víc lidí, to se běžně stává, třeba 4-5, ale jakmile už tam jsou 4 lidi, tak to je velice podezřelý, jako může se stát, že tam jsou zástupci 4 různých firm, který každý řeší nějakou část nebo 5. Pak je otázka teda, jak ten projekt je řízený, toho řízení toho projektu bude velice složité, ale pokud jsou někde 4 lidi, tak je potřeba se zeptat, proč tam jsou. Hlavně pokud teda se ukáže, že tam je víc lidí než jeden z jedné firmy. Pokud tam z jedné firmy jdou 2 lidi, 3 lidi, tak je potřeba jako si zjistit, proč tam jsou, jestli tam jsou vůbec potřeba, oni třeba budou dělat něco jiného, kdo teda za tu firmu pak má hlavní slovo. Já osobně jsem zažil spousta schůzek, které byly komický, kdy vlastně třeba se šlo na schůzi, že se má něco probrat, aby se to řešilo. Na té schůzi se ukázalo vlastně, že to všechno funguje dle požadavků, takže vlastně na tu schůzi jsem vůbec nemusel chodit, kdyby ta strana si teda zkontrolovala to, že ty dodané funkce tam už jsou, nebo jsem šel na schůzku
ještě jako zaměstnanec, kdy tam šlo z jedné firmy několik programátorů, z druhé firmy několik programátorů, měli to tam prodiskutovat, ale akorát se tam plácávali pak majitelé po zádech, jak jsou super. A když ta schůzka skončila, začala pozdě, že se protáhla, ale když ta schůzka teda skončila, tak ty programátoři si ve dveřích řekli, že si po e-mailu teda dořešej to, co tam vlastně měli řešit. Doufám, že toto video vás motivovalo k tomu, abyste svoje schůzky zefektivnili, poněvadž čas to je drahocenný nástroj nebo drahocenný zdroj a měli byste s ním nakládat obezřetně. Napište mi tady do komentářů, co je důležité řešit u schůzek nebo jaký komický schůzky jste měli právě vy. A samozřejmě, pokud vy schůzujete v nějaké firmě nebo jako dodavatel velice často, tak jim tam můžete nasdílet tohle video, aby zhodnotili to, jestli ty jejich schůzky jsou dostatečně efektivní, anebo jestli třeba je potřeba je vůbec dělat. Anebo jestli je vůbec třeba je dělat osobně, protože spousta věcí jde vyřešit online. Doufám, že jste teda nezapomněli tady dát like a odběr. A zatím je to ode mě všechno, tak se mějte fajn. Ahoj.